Základní škola Reslova ožívá každým rokem v prosinci vánočními přípravami a jen málo kdo z Hlinska nezná oblíbené akce jako nebíčko a peklíčko, předvánoční jarmark nebo zpěv koled na schodech. Předvánoční čas na základní škole Reslova je vzhledem k přísným hygienickým opatřením poněkud netradiční. Činnosti spojené s touto sváteční dobou musely být bohužel zrušeny. Žáci letos nezažili každoroční mikulášskou obchůzku s čerty a anděly, kterou zajišťují žáci 9. ročníků. Neuskutečnil se ani projektový den zaměřený na výrobu vánočních dekoračních předmětů, na vánoční jarmark, nepeklo se vánoční cukroví, děti z prvního stupně nepřipravovali vystoupení na slavnostní zahájení jarmarku a ani se poslední den před prázdninami společně nerozloučí zpěvem koled na chodbě. Oblíbené třídní besídky se letos musí obejít bez pojídání cukroví a pití čaje. I přes všechna tato omezení se škola snaží navodit vánoční atmosféru alespoň výzdobou oken, umístěním vánočních stromků na chodbách školy a zvoněním v podobě známých vánočních koled a melodií. A protože prosincová návštěva Mikuláše, čertů a andělů bývá pro nejmenší žáčky vždy obrovským zážitkem, díky zaměstnancům školy mohli prvňáci i druháci zažít vzrušující čertovské překvapení, které jim alespoň trošku zpestřilo pobyt ve škole v této nelehké době. Základní škola Reslova přeje všem žákům i jejich rodičům příjemné vánoční svátky a do nového roku hlavně pevné zdraví, optimismus a osobní spokojenost.